Jsem si říkal, že tam něco je. Yes. Jsou to blízko. I am Godzilla! V dnešní videu jsme pořádně něco rozbili, bude to dneska epézní. Byl jsem Godzilla 2x či 3x. Pokud chcete chodit na moje streamy, choďte na Miraculous Martin na Twitchi. OK, jdeme na to! Jdeme si pro Godziru. Oh yeah. Yes, lordikum. No vidíš, ty jsi jediný, který tady sbírá bodíky, ty vole. Aspoň jedinej, no, tady seš, no, ty vole, jakože... Jakože já můžu být, ale kámo, jsem na tebe hrdý, jakože sbíráš. To se ti musí nechat. Jakože jsi úplně jeden z mála, fakt jakože, v tomhle ohledu. Kámo, úplně prostě jsi dobrý, no, já kdybych měl kámo takovou... Kdyby kámo měl nějakého streamera, který má takovýhle odměny, tak ty vole neváhám a sleduju ho. Ale lidi jsou debilní. V tomhle případě, já nevím. Nevím, no. Proč se nepřipojí? Přijde mi to divné. V tomhle ohledu. Velice, ale velice prapodivné. OK. Jde. Už jsme naloutěný. Tak. Jsme naloutěný, to znamená, že jdeme si auto a jdeme si pro Godziru. A snad to bude někdo. Snad to někdo bude! Takže tak. Tak. What? Jsem si říkal, že tam něco je. Yes. Jsou to blízko. I am Godzilla! Jsem Godzilla! Sviňáci, ty vole. Ty píčo, běžte do prdele! Ty píčo, ale. Vážně jsou všichni proti mě, ty vole. Opravdu.
Kde jsou ty vole? Vy smrdí skurvený. Aj zlovéni. Dios mío. To jsou svině, ty vole. Hrůza, hrůzoucí. Mohli mě aspoň nechat, ne? Ale ne, oni mě zabijou. Na tohle jsem čekal celou hru, ne? Tak kam dropujem? Já jdu někam jinam, nechoďte za mnou. Jdem za Martin. Ne. Jo. Martěs, my ti to Godzilla krát nebudem, jdeme vyhrát, máme korunky, dáme další vin. Ale já, na to. já se vezmu jenom auto stejně, já se nedlutím. No to jo, ale je lepší se držet při sobě, ne? To ono, to ovšem. Jasně, Martin. Ku úcty. Starším. Já to nikomu neberu. Mně se líbí, jak si dal někam marker a stejně dropuješ jinou. No tak, ty vole. Asi nebabuji. Mně se to laglo, jak jsem přistál. Čau Martě. Čus, vole. Tady. Čus. A ty stáhne už řídit, takže kdyby mě to hlavu, to taky přečem. No. Teď bude bůh. 35, to je fakt plivácko, ty. Oh! Godzilla, Sorry, Simone. To je blízko. to je hajzl. On mi tady normálně reálně, vole, nechá pod palbou prostě, že jo. On jej vyprovokoval. Máš tam auto, Simone? Ne, No, ne. vole, tady na kameni, vole, u jachty. Co to je za parkování? Martě, stůj! To? Dobrý, jsem to dal. Hajzl, kámo, mi to vzal před očima. Já jsem to chtěl ukázat na streamu, kámo. Martin Game, jo? Guys, dívejte na. Ne, já mám svůj blade, já jsem spokojený. Kámo, zničím tady celou vole budovu. Nic, kamo, já to budu sbírat. No, sbírej to. Jdeš nám pomoct, no? Teď já jsem tady v autě. Pojď je ustřílet. Já potřebuji nějakou ganu tady sebrat, aspoň trošku normální. Tady, kámo, teďka. Když si jdu pro loot, vole, tak Martin mi šlápne na hlavu. Nebo. Do prdele už s tebou. Pojďme Pardon. Martina. Zabije všechno okolo. Tady je Martěs někdo. Já vím. Vole, přísně mě házet, kámo. Teď odhazuje zase mě. Já si tam dávám spleše pěkně. Kde jsou lidi? Tak paráda. Jdem, písíčku. Já už jdu za tebou.
Ne, ty jsi tu. Mrtvej. Jo, ty máš meč, že jo? Tam nemusím, ono. Teď střílel. Ty píčo, co to je? Jo, tamhle. Já jsem se tu sekl, vole. 51 fotbalista. To je hezké. 91 Simona. Mně se to Pomoc. Simona. Jo, já tě vidím, my slyším. Pojď tady, prosím. Kámo, kdyby do mě tady, stříleli ty jako. kokoti. A Martin, střílej ze zhora, prosím. Já bych rád, Střílej kámo. tam nahoru. Když se to laglo. Dík, Simona. Škoda. Ale nemám healy. Musíš Já najít mám- tady Už ne. po barácích. Já najdu. A? Bych potřeboval nějaký high ground, ale on tady Marta skoro všechno zničil. Což jako na loot je fajn, ale ten high ground, tady jsou Prostě to měl spleče. ty spleše. On bude mrtvý za chvilku mrtvý. O ne, tohle by se mi hodilo víc. Ne, Simona. Co pak? Na ty borce nahoře. Já už mám taky katanu, takže... Martě, pojď. Já budu supportit. Do zapomenu, zemi. Tam někdo taky je? Jo. Mrtvej. Pěkně. Já už mám pár healů, jo, bych jsem chtěl říct jenom. Kde máš? Já jsem mrtvý. Tady máš pak nějaký loot. Já vím. Tohle mě bavilo. To jsem přešel teďka dlouho. Dvakrát na streamu Godzilla, to se mi líbí. Před nosem, ale já jsem ji viděl první. Tak další hru to dáš, to stihneš určitě. No, jestli to další hru někomu necháš, ty. To je pravda, no. Tam budeš 100 metrů. No, ono by to na někoho jiného nevyzbylo. Co jsou ty fragmenty Godzilla? Kde boostuje dopředu. No, no. Ok, už to vidím. Můžu snad za to, že jsem rychlejší než vy všichni. Kam já jsem to Jo, skoro to byl, bude ty jsi něco to jako vyžral. lepky, ne? A to jsem to jednou vole myhnul, takže to buď rád. Pěkně se rozbil celé město. Ty. No díky, snažil jsem se taky. Musel se mě třeba 10krát odhodit, taky tě odhazoval, Simone. Jo, ale já jsem to měl i v rámci questu ještě. A já tady mám nějaký nový, mi vyskočily ještě. Pro mě to v rámci questu určitě nebylo. OK. Ale dobrá hra tohle je. Jsem byl Godzilla zase. Kámo, chtěl bych zažít toho Konga, počkej, já Můžem se podívám. sem. Já se schválně podívám, jak to je. Počkat. Dále nevyhledám YouTube. For Mě nás time. vyhýluju, já, Simone. Kong. Auto nám odlítlo. Jdem za nima, tam, Simone, pojď. Za váma, horší. Simone, prosím, zvedni mě, Kde? prosím, zvedni mě. Jo, já jsem ho dal. Stihnu Aha. ještě. Jo, je tady meč, všechno. Auto, to je Martin. Tak jdem. Děkuji. Pojďme, Jdete? ne. Byl popel. Já mám tu neviditelnost teď.
100 medailonů jako. Já jsem Já bych neviditelný. potřeboval heal. Tamhle dole. 27. Asi ho jdem lovit, ne? Crack. Výhra.